Lidi, vítám z dnešního videa, dejte tady like, odběr, dneska hrajeme YouTuber Tycoon. YouTuber Tycoon, já jdu dolů, tak. Počkejte, já otočím kameru. Tak. Běžím. No. Hraju na PlayStationu. Mám hodně odběratel, tam na to můžete vidět. Málo keše, ale jako dobrý. Každý má můj pokoj. Počkejte, tady. Tady vidíte, kolik mám subů za sekundu. Hele, kdybyste mě chtěli vidět, tak já se zatím prozradit nemůžu. Dejte tady odběr s lajkem a dejte tady fakt odběr lajčík. Vydal jsem jeden short. Možná dva. Jedno video, jak kopu přímáky ve FIFA. Jo, je to 3-minutové. Ale já tady budu ještě teď chvilku tady budu editovat. Kolik mám subů, ukážu vám to. Subů mám, vidíte. Že vyskočím. Tak, jdeme si trošku. Vidíte, mačkám. Můžete to i slyšet. Použím ovladač. Zamířím se. Počkejte, si otočím kameru. Počkejte, vidíte, teď mám nějaký peníze. Jsem klikal tady, mám na dropper. Já totiž točím jednou rukou, točím a držím, jednou držím kameru a točím a druhou tady takhle hraju. Jo, fakt mě podpořte, bylo byste hodně hodný. Počkejte, já použiju lidi výtah, počkej, nahoru, nahoru. Strany trošku nahoru. Horní lidi, takže tak. R2. Počkejte lidi, je volo. R2. Lidi, ono to fungovalo. Tak nevadí, půjdem pěšky, vyjdem si aspoň ty schody. Takhle, počkejte. Tak, ano. Tady mám všechno. Tady mám všechno, ve druhém taky. Teď jdem nahoru. A třetího, tady mám jen tohle, tady chybí mi další button, to si dokoupím, tam mám všechno, krom toho dvou buttonů a jednoho střihače, za 2,5 milionu toho nemám. Tady mám čtvrtý patro, čau, teď jsem byl za kamerou, tady mám čtvrtý patro, počkejte, mě bolí trošku ruka, takže tak, já tady něco koupím, takže tady ještě něco, tady takhle se otočím, tak, jdem, kolik máme prachu, dobrý. Zatím nic za Robuxy v plánu kupovat nemám, nechci ani nic kupovat. Počkejte, ono se to za chvíli otočí. Tak. Tady myslím, že úplně všechno. Počkejte, já se otočím s kamerou, mám všechno, dobrý. Tady mám všechno. Já nemám zlatý záchod, to nemám. To je všechno. To je jediný. Nevím, kdo by měl zlatý záchod, ale nevadí. Já teď půjdu dolů, si sednu k počítači a budu editovat. Nevím, kolik mám tak.
pustím ovladač, to byla trošku rána, já do toho ještě trošku tak, trošku ještě pustím, co teď mám okolit, takže vám to přiblížím, pardon. No lidi, já vám něco ukážu. Máme tu fakt všechno. Já teď budu hrát fifku, ano. Máme fakt Roblox. Čau, jsem za kamerou. Dejte fakt like. Na tohle videjko. Teď budem hrát moji kariéru s Mirek Slavík. Dám si jeden trénink, jeden zápas. Možná 2-3 zápasy odehraju, nevím. 5-4 zápasů odehrál a jo, jsem Čech. Tak, skipnu to, máme i 24, to jste mohli vidět. Skipuju, tak dobrý. Čau, jsem za kamerkou. Je, trošku tam plezem dvaje. Tady vidíte, 78 rating, jsem brankář. Pokračovat, a jako je to dobrý. Já jsem velmi nadšený, máme tam, vidíte, station. Moji ponožku, to řeknu tak správně. Takže dáme si jeden trénink. Já nevím. Dáme třeba tady to. Tady ty moje tréninky jsou fakt oblíbený. Já rád dělám. Vidíte, jsem brankář, takže jakoby jo, jde to. Je to dobrý. Budu se nějak snažit jakoby tady chytat tou jednou rukou. Start. Jdeme na to. Dobrý, vyrazil jsem to. Dělej, proč jsi zastavil? Chyť to, ano, dobrý. Chyť to, ano. Druhý, máš to. Dobře jsem to chytil. Máš, dobře. Mám. Dobrý, dáme další cvičení. Další cvičení jsou penalty. Mám jakoby jen 3 cvičení. Mých se jako tam má asi jich 5, ale já mám jen 3. No to takhle dolů, doprava dolů. Sakra lidi, to jsem asi moc. To bylo moc. Lidi, padl gol. Sakra, mi to vždycky přeskočí lidi, takže... Sakra, proč? Crucifix. Kámo lidi, všimněte si můj tamhle ten velký spočet, já to zkusím znova. Ta se mi povedla, tahle se mi nepovedla. Si to chytím takhle, tak. Teď si to načasuju správně. Doleva, ano, správně. Načasování byl dobrý, pojď. Je tam. Sakra, druhý pokus, nic. To byl úplně nejmenší. Gol, je tam lidi. Zase úplně nejmenší. Zase doprostřed. Vidím Bčko, to je taky v pohodě. A teď rohy. Všimněte si, že 81, 85 a 70. 6. Jdeme kopat moje přímáky, jdeme na to.
Takže takhle zamířím tou páčkou. Tak to takhle dám sem. To asi je moc. Ne, ten byl hezký. Se divím. Wow, další lidi už to má splněný. Hraju za West Ham United. Sakra, to jsem přepálil asi. Wow, nebyla špatná, chytil jí. Kolik to je málo, to je málo. Přehodil tu. Zatím jsou tu i rohy, někdy takový i centry. Bum. Bum. Dobrý. Jo, i penalty jsou tu. Jdeme tu prava nahoru, ano, drhá jsem to. Zkusíme zase, pojď. To je moc. Nevadí lidi, nevadí. Takže tak. Tyč! Lidi, bum, mohlo tam skončit nova. Už mě trošku bolí lidi ruka. Gol, ano, je tam. Dobrý, znovu to nepůjdu, protože mě bolí ruka. Počkejte, já si ji tak předám. Tank. A nebo ne, počkejte, já to vezmu tak, takhle. Tak, vidíte. Mám něco hotový. Tady mám zápas s Lestrem. Takže jo, tady počkejte, tady mám tohleto, tohleto. 78 rating, je dobrý. Ne, nechci. Tak, no, tak, jdeme na to. Jdeme na to, vyhráli jsme FA Cup, teď jsme ve finále v Evropě. Jo, takže chill. Jsem za kamerkou, to jste mohli vidět. Premier League, já jsem byl nejdřív v Evertonu, přestoupil jsem do, jako vystřílel jsem, myslím, že 7 nebo 8 klubů. Čistých konc mám fakt hodně, penalt jsem chytil taky hodně, jsem kapitán, to můžete vidět. Čistých konc, to jsem chytal fakt hodně, jsem byl dokonce leader čistých konc. Nyní ta Lester v solovém běhu, potom vám ukážu tu palu, nebo jestli to dokážu chytit, tak budu nadšenej. To tady máte tabulku. Čekaj, já trošku vystoupím. Takže takhle, tak. Vládám to jednou rukou, dobrý. Penska, počkej, tak jo, zkusme ji chytit. Zkusme ji chytit, jo, lidi. Bojím se, kam to půjde, aj. Nevadí, já zkusím znova, jo. Nevadí, lidi, já to zkusím znova. Jak se... Jo, tohle já nedělám, já to občas chytím, ale teď jako ji zkusím znovu, protože tu jsem asi mohl chytit. Mohl jsem ji podle mě chytit a bylo by dobré, kdybych ji chytil. Zase, Leicester United ve solovém běhu. Tady vidíte borce. Jo. Mě trošku dopředu nevadí. To je zase proti útok týmu Leicester United, dobrý. Tady přichází borcový nahrávka. Škudali, další nahrávka přišla. Teď moje hlavně bolela, teď pravačka, takže levačka si odpočíná, teď držím levačkou. Ne, víc zbrány, víc. Bránili jsme. Útok týmu Leicester United.
Musíme vyhrát, lidi. Potřebuji fakt vyhrát a chci tu penaltu chytit. Měl jsem úkol chytit 3 penalty a mít 5 čistých kont. Konta vyhrál, i ty jsem měl 5. A potřebuji 3. penaltu, abych chytil. Pardon. Já nevidím. Tamhle. Vyhráli jsme 1-0 na konec. Vidíte? Pardon. Mňu. Zákroky 0-0, ale má hodnocení 90 minut, hodnocení za pasuje 7,5. Dobrý, teď by nás měla čekat Aston Villa, myslím. Já myslím, že Liverpool vyhrál, lidi, my dotahujeme fakt Liverpool a tady vidíte, že mám plnou čáru, abych byl ve sestavě, to jste mohli asi vidět. To je teď docela, jakoby, teď počkáme, až to naběhne, dali jsme si trošku Robloxu, teď fifky, tady vám ukážu tabulku, jsme třetí, za náma je Manchester City a Chelsea. My má 76. Nám jim chybí 7 bodů, aby nás měli a Chelsea jim chybí 11. Vyberu soutěž a ukážu vám. FA Cup, to vám ukážu, jestli to půjde. To jsme vyhráli 1-0 nad Liverpoolem. Tady mám někde Evropu, tady 26. května. Vidíte finále. My proti AS Řím. Dobrý, já jdu zpět do Premier League. Teď vám ukážu ten jeden počet. Tady vidíte ten zápas. Doufám, že ho fakt vyhrajeme Aston Villa. Proti nám stojí. Já dám rychlost. Rychlá simulace. Doufejte, že vyhrajeme. Výhra 0-0 to skončilo, takže čistý konto jsem dal, mám čistý konto, ale skončilo to 0-0, to mi jakoby trošku štve. A jsme toho nesplnili fakt hodně. Musím asi potom tomu zápasu dát trénink. Proti AS Řím si pak dáme trénink, pardon. Si potom dáme trénink. Takže pokračovat. Víte, to je Osimhen. Víte, kdo je Osimhen. Jestli jste FIFA fanoušci, tak jo, já neříkám, kolik tady máte dát lajků, mě to úplně jedno. Vyberte si sami. Byl bych rád, kdyby byla bych jí víc jak 450. 450 chci, abych jich tam bylo víc. Jo, vidíte, právě si nabijím mobil v PlayStation, jde to. Teď chvilku počkáme. Já to přeskočím, dělej. Myslím, že to přeskočím. Tak vám řeknu, počkej. Takže vezmu si to do lavačky. Já nechci, aby jsme prohráli, dotáhl jsem nás až do finále. Takže nesmíme prohrát. Prosím vás, fakt nechci prohrát. Paulo Dybala, zastavili jsme ho. Volný přímínko, dám vám vědět, jestli jsem ho chytil. Lidi teď útočí a počkejte, já vám dám vědět, potom vám ukážu. Lidi útočí právě poběží na mě. Já jakoby sleduju, bránili jsme to. Tady proti útok týmu AS Řím, 16. minuta. Kde jsem? Já jsem tamhle zalezl. V ráně, tak zkusím trošku lézt. Vidíte. Počkejte. Lidi, další útok AS Řím.
A jako točí, tak počkej, tam dám vědět, jestli mají volný přímý klop. Tohle finále si vyhrám, tak budu nadšenej. A volný lidí, chytil jsem ten volný přímáček. A dobrý, teď točí, tak počkej. Lidi mají roh, tak počkejte. Lidi, my jsme vyhrali. 1-0. Yes. 1-0. Pardon. 1-0 jsme vyhrali. Vidíte, že jsem kapitán. Nechám vám tu animaci. Jak to zvedáme. Jo, budete trošku dlouhý. Jo, vidíte, už se tady všichni radujeme. I se mnou. Vyhráli jsme Evropu. Jsem nadšenej. Cup. Vyhráli jsme Evropu. Jsem nadšenej. Mega. Počkejte, všimněte si, že jsem úplně vzadu. Goalkeeper. Tady je druhý goalkeeper. A já jsem kapitán lidí. Tam vám ukážu moje statistiky. Vidíte, držím to já. Jo, konečně jsem to vyhrál. Snažil se fakt o to hodně dlouho, abych to vyhrál. Na tenhle den jsem vyhrál 2 poháry. FA Cup a teď jsem vyhrál i Evropu. Jsem na 3. místě v Premier League. Jsem fakt nadšený, že jsme. Vidíte, všimněte si toho. Já tady už běžím. Jsem nadšený mega. Vidíte, i pro nás přichystali i ohňostroj. Jsem mega nadšený. Vyhráli jsme. Porazili jsme Barcelonu a AS Řím. A my jsme se dostali do finále. Musel jsem porazit Barcelonu. Vyhráli jsme součtu 8-0. Proti Barceloně. Tady vám ukážu moje chytání. Tady. Boom. Chytil jsem to. Ukážu vám momenty zápasu, vidíte, byl jsem fakt důležitý. Ukážu vám momenty zákrok. Aha, byl jen jeden zákrok, nevadí. Jeden zákrok a to byl můj zákrok. Byl jeden zákrok a to byl můj zákrok, lidi. Takže já jdem pokračovat a jsme mistři Evropy. Nice. Jsme mistři Evropy, bez mě by to asi nedali. Ale lidi, teď mám potom za chvíli ukážu statistiky moje. Vyhráli jsme to, jsem fakt nadšený. Jsem be happy. Pozor, můj profík tady. Možná tady když znám moje kariéra, počkejte. Tady by to mohlo být. Tady to je, ano. Okay, ukážu vám to. Gólu jsem dal 16, asistencích mám 6 žlutej, mám 8 červených, pro her máme 23, nevadí, remíz 30 a 100, počkejte, čítám, 104 zápasů. Můj plat je 50 tisíc milionů. Moje třídní hodnota je 41 milionů. Takže kdyby se někdo chtěl kupovat, tak kupujte. Vidíte. Dvakrát, třikrát jsme remizovali, jinak. Samý výhry, vítězství. 2 vítězství mám. Hráč zápasů, byl jsem jednou hráč zápasů. Já a tady vám ukážu bůr. Já jsem hrál fakt za hodně týmu jsem vystřídal.
Vidíte, neměl jsem tady ani nic, neměl jsem nic, protože jsem pak za chvilku odešel, tady jsem byl v klubu Brugy, tady jsem nedal žádný gol, ani žádný zápas jsem neodehrál. První kolo jsme vypadli v prvním kole, tady bylo klub Brugy zase, tady jsme měli jednu červenou, to snad vidíte, další. Krugento, jo, to má tři góly, dvě asistence, 10 výher, dvě prohry, dvě žlutý a nula červených. Čtvrtfinále jsme se dostali do Carabao Cupu. Další Preston, to je nula odehraných zápasů, liga, nic, to je druhá liga. Preston, jedna červená. Norwich, 6 zápasů, vyhrá 3 remízy, 1 gól, 2 červený a 1 prohra. Další klub, nic, Al-Hilal, tady 23 výher, 6 remíz. Tady jsem toho nastřílil docela hodně, ale nejvíce jsem nastřílil za Veldem. 6 remíz, 6 proher, 9 duelů, 2 asistence, 3 žlutý a 1 červená. Tady Everton. Tady 0. Al-Hilal, skupinová fáze, 2 góly, asistence. 3 červený, 1 žlutá, 2 asistence, 2 góly, 7 výher, 5 pro... 5 remíz a 4 prohry. Tady celek, to je všechno. 16 gólů, to vidíte. Byl jsem fakt úžasný. Tady vidíte střídající hráč. Střídající jsem byl, ale teď jsem úplně na vrcholu. Statistiky, 0 gólů, čistých kont, 25 čistých kont. Vidíte to, 25 čistých kont, žádný gól, žádný asistenci, vlastnosti. Tady tě vidíte, skok do strany, chytání míče, výkop. Reflexy, poziční hráč, rychlost, to mám 94, to jsem jako upgradeil jako první. Dobrý, jsem kapitán, to víte. Tak pak tady máme mršnost, regenerace, rychlost sprintu, stabilita, síla, výskok, zrychlení. Pak tady napadení, to 40, předvídaný, nic, vyrovnanost, zachycení přihrávky, útoční pozice, chytání, 75, beru pozice, 81, reflexy, 85, skok, 67, výkop, 84, vidíte, fakt jako čistých kont mám hodně, všechny zápasy jsem odehrál já. Můžete vidět, 80 rating, tady mám kalendář, statistiky hráčů. Tady vidíte. Já jsem první lidi. Lidi za Premier League čistých kont mám 14 a potom je za mnou Alisson z Liverpoolu,
který má 11. Jsem první, West Ham United, koukejte. 38 zápasů v Premier League, čistých konta 14. West Ham United. Slavík! První místo. Čistých kont. Žluté karty. Ah, Jesus, vyhrál. Červený karty. To nemám. Jméno, nevadí. Tohle všechno v čistých kont jsou nejlepší. Hele, tohle je pro dnešní video a tady počkejte. Tady bych to ukončil. Počkejte, dám se jeden zápas. Tady u toho bych to ukončil a zase jakoby nikdy příště. Teď už bude fakt, jako teď už budou jen skupinky. Počkejte, počkejte. Já si musím dát trénink, abych byl v základu. Lidi, dáme si ještě jeden trénink, abych byl fakt v základu, protože já chci být v základu. Tady si to vyberu, tak už nebudu dát tamto. Vidíte, co jsem všechno měl. Dáme si třeba tohle, ano. Fakt jednoduchý tohle. Ukážu vám třeba 1v1, nebo výtěpy, ano, 1v1 si dáme třeba. To je hodně těžký 1v1 s brankářem. Tak si dám tohle. Tady bych to ukončil u těch tréninků, tak čau.